Benešová do nory bez trestných bodů, čas 19,19 sekundy, zatím nejlepší výkon. Startuje Iveta Růžičková Jasná, Rufa Velké Němčice, připraví se Tatiana Novotná Castro, dále pak Graham, Leona z Rozany a Utora. Co je nosí, tak se jednoduše daleko líbají. Svou šanci hlasí, dej si nám. Do roka a jdeme všichni mají sám. Buď naši společný, co tebe bývají. Všichni lidi, co na tebe předvízeli, pak na tebe dají. Iveta Růžičková s Jasnou 8 trestných bodů, čas 62 rovných sekund a zvoněno je pro Tatianu.